Valve přidávají operaci, můžete plantovat úplně kdekoliv a anti-cheat update byl hoax, giveaway je na konci videa. Jak jste se možná z mého předchozího videa dozvěděli o updateu Vaku, specificky Vaku Live, tak to nemusí být úplně pravda. Dost lidí mi napsalo, že cheatři stále cheatují a nic se nezměnilo. Tyto zprávy se objevovaly i na Twitteru a už jsem tomu začínal i věřit. Fanoušek mi ale poslal klip, kde enemy ve Wingmanu byl vyhozen vakem, nepřímo zabanován, ale vyhozen. Nemyslím si, že by to byla úplně náhoda, takže podle mě Valve opravdu něco málo s vakem udělali a budu rád, když se podělí. O vaše zkušenosti dole v komentářích. Než se vrhneme na plent kdekoliv a operaci, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika patřících metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Tento bug s plentováním kdykoliv je na šestí pouze jen vizuální, takže se bomba reálně plentnout nedá. Podle klipů můžeme vidět, že T vystřelí a pak rychle vezmou bombu do ruky a podrží tlačítko na plentování. To pak na serveru způsobí animaci plentu, ale oni sami nic nevidí. Tento bug bych řekl, že je celkem neškodný ale napadlo mě, že by to mohlo ovlivnit hitboxy hráče, který takto fake plantuje bombu. To už by pak neškodné nebylo. A konečně na tu operaci. Valve přidal operaci, ale do špatné hry. Přidali ji do doty dvojky a je tam až moc podobností s CSkem, jako například komiks, mapa misí a taky úvodní obchodní stránka. Padl taky návrh na téma nové operace a to zombíci. Zní to velmi lákavě, ale moc si nedokážu představit, že by se reálně do toho Valve vrhlo. Ale co je o dost pravděpodobnější je, že by se zde mohl objevit druhý CS2 nůž a to Twin Blade. Budu rád, když mi napíšete váš názor, jestli se VAC opravdu aspoň o trošku zlepšil dolů do komentářů. Zapojíte se tak do měsíční GBV, více informací máte v popisku. Děkuji k za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.